pořadí. Gran Falada, Donnelly, Infero a Ganeta. To nechtěla mi tak. Pak doma to, ale ty holky doma to budou sledovat rozhodně. Ta jedna. Tak bude si dělat. Ale že nejde. Ne, Marto, to taky mě. Já jsem si nechala odvízt tu teplou bundu, nevím, proč jsem to dělala. Natáčel tě, že? Ty jsi večer určitě to? tak přes den. Co stalo, ne? Nevím, já se nechytala. Ne, on ho vyfotil, dal na Facebooku tu vyvrácenou hlavu. No ne, a on to pak musel smazat, protože já jsem jí to napsala, že to strašně to smaže. Tak to smazal. A řekl, že už to teda nebude. To je normálně vůbec. Pojď. A dneska už je natáčel, tak jsem večer to ne, nebyla.